Údajně náhodné setkání lobbysty Martina Nejedlého a ministra spravedlnosti Pavla Blažka v restauraci má pokračování. Podle deníku N totiž na Nejedlého v rodinnou sešlost byli pozváni vlivní podnikatelé. Například slovenský podnikatel Radoslav Baran či zákulisní postava plzeňské ODS Roman Jurečko. Nejedlý i Blažek však opakovaně tvrdí, že jejich setkání bylo náhodné, a to kvůli velké bouřce.